Čusy za šivery, krásku šivery, kusy z dalšího Minecraftu, z dalšího včelího krásný smaky. Čusy. A dneska lidi, je tady teda poslední díl, protože už dneska projdeme jen poslední dva ostrovy, uděláme poslední tři upgradey právě v tom našem království, v tom našem úlu a uvidíme, co se reálně stane, jestli se něco teda vůbec stane. Já spíš očekávám, že se nestane teda vůbec nic, protože, no, jako, co by se mělo stát, že jo, to si bude maximálně, že nám tam jako pochválí ta naše královna, že jo, kámo, ty jsi to všechno dokázal, postavil jsi to všechno. No, to si myslím, že se asi nestane, viď, Maky? I to je dobrý. Jo? No jasný. To by to stačilo? Dostaneš pochvalu. Jako... Jo, možná by to asi mělo stačit, to co si budeme. Já si tady ještě rychle udělám chleba, protože mám málo zase jídla. Makina tam už krásně se staví se hezky na ten ostrov tamhle. A já jsem fakt jako zvědavý, co tam teda jako dneska najdem. Protože já jsem říkal už minule, že to fakt vypadá jako kdyby to byl endovej ostrov, takže těžko říct. Budeme se za to modlit, že to bude endovej ostrov, jo. A uvidíme. Takže tak či tak lidi, pokud se vám bude jako líbit, dejte like. A po tomhletom ostrově teda se teda mrkneme na ostrov, který je někde tamhle v dáli. Nevím, zatím jsme tam teda jako vůbec nebyli, ale vím, že je strašně daleko a uvidíme, co tam taky najdem, protože ten myslím, že byl úplně totálně zahledaným hrozným a hrozně velkým tajemstvím, protože už se ani nepamatuju, jak vypadá. Nevadí, co máky na mě koukáš? Víš, jak si teďka připadám vlastně jak? V této obecně v této sérii. Jak? Jak Bořek stavitel. Opravda? Jako myslím v Minecraftu, v té minihře. Jo, takhle, že já ti dávám vlastně materiály a ty stavíš. Jo. A to je špatný? Jo. Proč? To je hrozný, proč čumím do modrý, nevím co to je. Propasti? Jo. Do voidu vlastně, když ano. To řekneme, no. No, tak, a jak se říká, někdo tu blbou práci musí dělat. No, jasný. A tak jo. Jako fakt, kdybych to měl tak jako vidět, když takhle to koukám na ten ostrov, tak jako já bych normálně řekl, že to je fakt nějaký čínský ostrov, jo. Protože fakt to vypadá jak nějaká jako pagoda, nevím, k čemu bych to prostě přirovnal a zase jim nějaká prostě obří vyrostlá rostlina, jo. Já bych to taky chtěla vidět, no. Tak se otoč. Ne, budeš stavět? Tak teď už seš do toho tak zapálená, tak až už to nechám pro tebe. No. Co? Nic. Že mě to nepřekvapuje. Už seš fakt jako kousíček. Typický chlap. Hej, to je pravda. Je. Ale to z toho bude maky pozitivně, protože když se... Že ty si uděláš ten poslední beru. Ne, to jsem nemyslel. No, ne, ale budu to jak tak. Jak se říká, bez práce nejsou koláče, ale tady v tom našem případě bez práce nejsou chleby, takže tady máš za to chleba. Nechci. Je, co? Dobře, poslední no. Si děláš ty. No, dobře, no. Když mi dáš věci, tak jo. No, dám ti věci, neboj. Ok, takže lidi, jsme fakt Ježiš, na endovém ostrově. Je. To je end. Co je to tady? Endermeni. Díky bohu, že teda ale neustále teda není noc, tak to je stavím v pohodě. A jako, okej, okay, tam je teda nějaký ten beacon, jasně, ale je to teda endový ostrov, ale co teď dál, že jo? Je to k něčemu? Mně přijde podle mě, jak kdyby jako tady v tom něco mohlo něco být. Jo, ne? Já jdu právě tady takhle nahoru, nahoru se nějak extra jako dostat nemůžu, jo, takže... Tady prej nic není. Nic tam nemáš? Ne. WTF, tak se máme dostat jako nějak úplně kompletně nahoru na to, mám tam vystavit se nějak? Jo. Já to nějak zkusím, ale těžko říct prostě, jestli mám nějaký vůbec bloky u sebe, 12 koblů, jo? Jo, to by mělo stačit podle mě. Makina má většinu bloku totiž. Jo, takže koblem hezky sem, okej, okay, a... Jo, je tam čestka. Jo? Co tam je? Ouu, okej, okay. Krabice se to je divný jméno. Krabice z krabicovce. Co to je za jméno, boha? To je samozřejmě shelter box, jo, jasný, no. Tak tam necháme teda beacon. Jasně. A je to asi vše. To jsem nechtěl. A jakože tady není žádný portál nic, jo? No, očividně ne. Tak to je trapný. A já jsem se celou dobu těšil na to, že tady prostě něco bude a ono prd. Já jsem to tady jako otevřel, ale se jí teda jako není, jo. Leštěný čedič. To je sakra zase za jméno. Já fakt nesnáším ty český názvy v tom Minecraftu, to je fakt šílený. Jo, tamhle ten ostrov, jako chcem. Ten bílej? Ne, tamhle ten. Počkej, já ho nevidím. Tamhle s těma palmama, tam jsme taky ještě nebyli. Já fakt ho nevidím, Maky. Aha. Já ho fakt nevidím, já prostě tady mám úplně bílo. Ale jestli chceš, jo, prostě nějaký jeden ten ostrov tam by měl být. Počkej, tím tak stůj. Ne, ona mi dává všechny bloky. To hůzja, kurňa. Maky, šodnuš to všechno. Ne, nebereš. Já myslím, že to bereš všechno ty. Dobrý, škoda, no. Dobré, jsi, tak... Tady ještě máš bloky. Ještě další? No jasný, a některý si radši nechám pro sebe. Radši nikdy nevíš. Jo, počkej, já už nemám místo totiž, tak... Tak běž. Dobré. Tak jo, tak já se teda dostanu teda zpátky asi na ten náš hlavní ostrov a nějak to teda uděláme nějakou cestu, no prostě. Jo. Ach jo, musím to dneska stavit já, no. Je co?
Takže tady to ten si Maki myslel, jo, to je s těma tvojima palmama. Ten jsem myslela. No, to je vlastně ten poslední, který jsem já měl v plánu, že na něj dneska teda kouknem, no ale no, jako, zrovna jako nejlepší místo jsi vybral takhle jako pro to, co já bych měl teda jako takhle stavět, že já no, to vlastně musím. To je nejlepší. Musím to takhle stavět jako v podstatě jako do rohu, jo, v podstatě, no, jasný. Jo. To je fakt jako úžasný. Takže snad doufám, že nějak jako nespadnu, protože jestli spadnu, tak mě máš na svědomí. To nevadím. Když já myslím, že jsem tady snad jako tady vlastně nestrácí věci, jo, takže to je zase na jednu stranu dobrý, díky bohu za to, ale máš mě na svědomí, protože jsem budu zase muset doběhnout, jo. No, jasný. Ty s tím nemáš žádný problém, ne. Já tě chápu, no. Si tady budu těžit. Jo, těž si, v pohodě, já si pak aspoň vezmu ty věci, co tam budou. Jak jsem daleko, jo, ještě furt neustále dál, jo. Okej, okay. Yeah. Furt jsi daleko, neboj. Zmačku. Jak si to užívá, ne, no, děťko. Jasný, jsi fakt blízko, neboj. Jo, fakt jasně. Fakt kousí lilíneček. To tak. Vždycky jsem říkal já jí, když vlastně bloky. Byla ještě daleko. Zmetku. Prej tři bloky, já ti dám. Ale neřekla jsem, jak velký bloky. V pohodě stav, kdyby ti něco došlo, dám ti. Jo, v pohodě. Jo, tak good. Ale ještě ti to nedosvítím. Zmetku. Ne, v pohodě, ale tamhle na tebe čekají už dvě krávy, pak papoušek, v pohodě. Papoušci jsou ale teda celkově jako na skoro na všech. Můžeš stavit rovně. Na všech ostrovech mě tak jako přišlo, že jsou papoušci, hele. Jo. Je vlastně jako úplně kompletně všude prostě takhle jako jsou. No dobře, tak já teda takhle dostavím a uvidíme, kdo by to být asi nějaký tropický ostrov, co jsem tak z toho pochopil. No jasně, tak vypadá to jako palmy a kaktus, který má červený ty plody, že jo? Kaktus! Počkej, ukáž, jak to vypadá. Jo, zajímavý, ale tady vypadá to, že tady bude nějaká asi možná, jak to říct, nějaká secret chesta, když to jak blbě řeknu. Možná. Jako nějaký dobrodružo, že by tady mohlo být. Ježiš, tady to vypadá, jak kdyby to byly hroby. Ale jako by v podstatě ano. O, pozor, zombíci. Jo, zabije. Onem, dobrý. Pozor, pavouk. Dobrý. Tady jsou nějaký vězení, hele. Ještě jak hrobka, já si musím dělat ty torčky. Udělej. Hele, já možná já zničím ty spawnery, co tady jsou. Jo. Asi jo. Ale to je fakt jako hrobka nějaká, no. Má to fakt jako, kdyby jsme byli jako Indiana Jones. Hele, to furt ještě dolů. Fakt? Jo. Jsem tady našla tabulky s masem. Co? Tabulky s masem? No jasný. Hele, a schody někam zase nahoru. Aha, hele, tak pojď dolů, protože tady máme čestku. Tady to je, nevím, jsou tady knížky a tak. Maki, já tady mám knížku, mateš. Mám tady čestku a je v ní truhla s Andrew. A perly a všechno možný ostatní. Takže to se hodí, jak svin tadyhle vzadu. Jako kdyby to byla nějaká hladomorna, když to tak blbě řeknu. Jo. Nechci si to vlast? Vejde si ti to všechno do toho, do čestky, nebo do čestky jako k tobě. No jasný. Tak super. Tak truhu a kyber. A jdeme se teda ještě mrknout teda nahoru, jestli tam teda jako něco není, jak jsi říkala. Tam byly jenom jako, nevím, takový ty třeba, jsem představ nějaký ty hlídače těch vězňů, tak tam měli jako knížky a takovou jako místnostku. Jo, takhle, jakože kontrol pro ně. Jako, počkej, kde jasně se najdem. Kde to bylo? Že tady doleva. Tudy? No jasně. Jo, nahoru, jasně. A nic tady ale nebylo jinak. Ale tady lampa je. Dobře, tak teda lampu teda prej neberem, Makina ji nechce. Takže, to je místo s jídlem, jasně. Ještě se mrkneme teda takhle krásně nahoru, jestli tam teda jako něco náhodou není. Vlastně, počkej, mám bloky, dobrý, už jsem si říkal. Vypadá to, že nic. Nic tam teda není, jo? Mm-mm. Tak teda tam teda ani chodit nebudu. To si nebudu plejtvat svoje krásný, těžce vydolaný dřevo. No to určitě. A tam u tebe nahoře tady na tom druhém ostrově taky nic není? No tam teprve ještě lezu, ne, taky nic. Dobře, takže tenhle ten ostrov je v podstatě takový jako tropický raj, když to tak vezmu jako... Raj s hladomornou, jo. Jo, přesně tak. Ne, mi to prostě přijde, jako kdyby to byl prostě nějaký ostrov jako pro Indiana Jonesa, když to takhle řeknu, ne? Nevím, tady asi ne. Udělal jsem tady takový provizorní schody, kdyby náhodou teda. Okay. A my se můžeme teda vrátit zpátky, podíváme se teda na ty poslední upgradečky a uvidíme, jestli se teda za to bude stát, nebo co, jak se teda potom jako ve finále teda stane. Teda jenom doufám vlastně, že budeme mít dostatek toho ironu, protože vím, že ty jsi říkala, že máme nějaký ty bloky, viď? Jo. A vlastně teďko jsme taky nabrali, ale bloky. Jo, něco jsem taky sebrala. A nechceš mě rovnou hodit, aby si tam rovnou nemusela dávat, abych rovnou takhle nějak jako prostě zpracoval. O, děkuji ti. A počkej, možná těch 64 bude stačit, takže schválně to zkusím, jo. Takže, co to tady teda máme? Jedno... Druhý a třetí. Super, mám to kompletně všechno koupený a teď čekám, co zda se bude dít, jestli zda náhodou, vypadá, že se vůbec nic nestane, počkej. Nevodemklo se náhodou ještě něco úplně kompletně dole? Ne. Nevím. Nic se jí není, Maki, to je všechno. Jaj. Já jsem očekával, že se fakt jako ještě něco stane, ale ono nic se nestalo, to je hrozná škoda.
No, co se rád dělat, já jdu teda kouknout teda na ty věci, co jsme si teda jako zakoupili, což by mělo být asi nejspíš tady, tady by se měly spavnout ty, jasně, tady se spavnou endermeni, my tady máme maky, co end část udělanou. A počkej, tady jsou maky, no. On je tady end portal. A kam jsi šel? Počkej, do toho endovskýho, no endermenskýho teda spawneru, což je kousek, když mě vidíš. Jo, už tě vidím. Jo, máš ty oči? No, mám. A máme ještě prosím ti nějaký blaze? No, to se musím podívat. Aby jsme to tak předělali, protože tam chybí teda jako samozřejmě pár těch očí, což, počkej, já ti řeknu přesně, kolik toho teda jako chybí. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, jo. Takže my ty perly máme, ale oči nemáme, že jo? Mrkni se na to. No to určitě ne. Ale můžem to udělat. Máš ten blaze powder? Jo. Jo, tak počkej, jdu k tobě. Tak nějak bychom to teda dali dohromady. Chceš, ještě tady mám další blaze powder, jo, kdyby nahrou. Sedm očí stačí. A tak já jich mám 300 taky. Tak já si teda taky asi udělám ještě jako armor, protože vypadá to, že asi nejspíš teda půjdeme na draka. A přemýšlím nad tím, že bychom si teda měli udělat taky i luky a šípy, že jo? No, ale na to moc věci nemáme. No, to ne no, mám jeden šíp. Tady jsou pak 4. Wow, máme toho vážně hodně. Velmi, velmi hodně, velmi, velmi dobré věci na to máme, no, připravené. Tak jo, máš oči? Jo, mám. OK, lidi, dejte nám teda aspoň chvilku, my nějak teda pokusíme tady asi slepice a nějak teda si dáme dohromady tyhle ty věci, ať jsme připraveni prostě na ten souboj s tím drakem a i sebereme nějaký jídlo a podobně, prostě ať jsme připravení. Tak jo, Maki, jsem asi ready, co ty na to? Jdeme na ně. Chvíli. Já jdu teda k tomu portálu, kdyby náhodou, Maki, nás to tady ještě jaksi XP, takže přemýšlím, že bych možná tam taky ještě něco jako šoupnul. Mám tady, aha, ty jsi ten lapis z toho sebrala, viď? Jo, já mám u sebe, prosím tě, chvíli. No, že bych si právě voenchantoval i ten netherrightový meč, anebo možná i celý tu armor, jak to taky děláš teďko ty. Bych jí skopčil. OK, takže jsme asi nejspíš připravení, takže jdem se do toho vrhnout, jdeme tam teda hodit ty očiska a uvidíme, co se teďko stane. Skvěle, naházej to tam Maki rychle, s tomu máš už nějakýho endermana, teďko jsem viděl spavnout, ale není tam, nevidím ho, to je divný. A v čem je problém? Já nevím. Já taky fakt nevím. Jakože halo? Co se děje? Proč to nefunguje? Jako jediný, co mi napadlo, že bych to teda vykopal ještě jako teďko, jestli chceš, ale... No jasný. Já to ani vykopat nemůžu. No to nejde vlastně, tady nemůžeš ničit. Jako super, no my jsme se tady na to teda připravovali a evidentně se tady teda vůbec nic nespavne. Nevím, jestli je problém teda jako v tom, že kde se to má právě spavnout. Jakože my to tady třeba nemůžeme ani vykopat, jo, pro info, jo. Protože tady jde prostě ta spawn zóna, kde to prostě kopat nejde. A nebo jako jestli je problém v tom, že prostě já nevím, ta hra to nepodporuje, to vznikání těch nových dimenzí, nevím. Tak či tak, berme to tak, že jsme to v podstatě jako zničili, toho draka, jo, připravili jsme se najít celkem zbytečně, ale máme to hotový, ale co se dá hodně jako reálně dělat. Vypadáme jako... krásně. Ano, a kdo to měl čekat, jo? No jasný. Tak či tak, pokud vám ta série líbila, hoďte určitě like a příště se uvidíme zase u nějaký další nový série, něco zase vymyslíme s Makinou, tak zatím si mějte, čus. Čus.